V roce 1951 se v Chebu zrodil fotbalový klub. Osudy tohoto klubu byly spjaté s vojenskou historií, s pohraniční stráží a s politickými změnami, které měnily nejen fotbalové prostředí, ale i celý stát. Jmenoval se FC Union Cheb. A i když už dnes neexistuje v podobě, jakou jsme znali dříve, tak jeho odkaz stále žije v paměti mnohých z nás. Jak jsem již říkal, tak to vše začalo v roce 1951, kdy byla v Chebu zřízena 5. brigáda pohraniční stráže. Právě pod jejím vlivem se zrodil fotbalový oddíl, který v roce 1952 přijal název Vojenská sokolská jednota Sokolovo Cheb. Tento oddíl se rychle připojil do struktury dobrovolných sportovních oddílů ministerstva vnitra známých jako Rudá hvězda. A tak začala cesta, která vedla nejen do první československé a následně i české ligy, ale také do Evropy. V samém srdci Chebu v oblasti Poohří našel klub své zázemí na stadionu SK Cheb. V roce 1952 se stadion přejmenoval na Spartak SK Cheb. Právě tady klub získal první základ pro svou budoucnost. V 60. letech se Spartak stal součástí Rudé hvězdy Cheb a stadion začal procházet prvními modernizačními kroky. Na přelomu 70. let se změnily nejen podmínky pro trénování, ale i pro samotnou hru. Nová tráva na hřišti a moderní zázemí otevřely cestu k úspěchu. Přišel rok 1979 a Cheb pod vedením trenéra Jiřího Lopaty vyhrál druhou ligu, což znamenalo nejen, že Cheb postoupil do první československé ligy, ale také to, že se kvalifikoval do další sezóny středoevropského poháru. Ale o tom až za chvíli. Rudá hvězda Cheb se totiž stal nejmenším ligovým městem v republice, ale i přesto se klub rychle usadil mezi fotbalovou elitu. Cheb se rázem proměnil ve fotbalovou metropoli. Stadionem se prohnala vlna euforie, která během jejich první sezóny mezi elitou přitáhla průměrnou návštěvnost 9,5 tisíce diváků na zápas. Domácí zápasy se staly společenskou událostí, na níž mířily celé rodiny. Vlajkonoši měli pověst nejvěrnějšího publika v lize a celkový vztah obyvatel k hráčům měl v měřítku malého města mnohem důvěrnější rozměr, než tomu bylo ve velkých klubech. Fotbal tu žil a Cheb žil fotbalem. Teď se ale pojďme podívat na to, jak Cheb tedy dopadl na evropské scéně. Pohár středoevropských zemí nebo také Mitropa Cup se v tuto dobu skládal ze 4 zemí. Československo, Maďarsko, Jugoslávie a Itálie. Do této soutěže se v tuhle dobu kvalifikoval tým, co vyhrál druhou ligu, protože poté, co v roce 1955 vznikl pohár mistrů evropských zemí, neboli teď už Liga mistrů, tak tahle soutěž ztratila velkou část své prestiže. Proto tedy to omezení na vítěze tamních druhých lig. Kvalifikovanými týmy tento rok tedy byly Rudá hvězda Cheb, NK Čelik Zenica, Debrecen VSC a také Udinese Calcio. Tyhle týmy se tedy od tento pohár utkali v jedné skupině ve stylu každý s každým. Prostě jednou venku a jednou doma. A nebudu lhát, ten systém, kterým tahle soutěž v tuhle dobu fungovala, je na dnešní standardy docela nesmyslný. Víte například, co používali jako bodový systém, kterým by určili případného vítěze skupiny? Góly. Jak by řekl Ludvík Hovorka v okresním přeboru, čím víc gólů dáme, tím víc bodů máme. Tady ale to bylo skutečně myšleno doslova. Jak vidíte, čím víc gólů dáme, tím víc bodů máme, jo? Ty, Ludvo! No? Ty vole, ty seš hlava. No, jsem, no. Každopádně v prvním zápase se Cheb utkal v Itálii s Udinese Calcio. A i přesto, že se Cheb dostal hned na začátku do vedení, tak nakonec Udinese podlehl a prohrál 3-2. Další zápas už ale hrál Cheb doma. Tentokrát hrál ale proti maďarskému soupeři z Debrecenu. Do vedení sice šel Cheb jako první, ale Debrecen dokázal v 50. minutě srovnat. Cheb ale tlačil až do samotného konce zápasu a nakonec se jim povedlo v 88. minutě vstřelit vítěznou branku, když celý stadion Lokomotiva rozjásal Jiří Rus. Bylo tomu ale o 21 dní později, kdy Rudá hvězda přijela do nyní bosenského, tehdy ještě jugoslávské Zenice, aby se utkali s místní Čelikou. Zde ale Cheb tvrdě narazil a prohrál 3-1. To, co se jim ale povedlo předvést doma proti italskému soupeři, který k ním přijel do Chebu, bylo něco neuvěřitelného. Rudá hvězda tu totiž porazila jejich asi největšího rivala o tuto trofej 2-0. Udinese si ani neškrtlo.
Bohužel se na tuto výhru ale Chebu nepovedlo navázat a v Maďarsku s Debrecínem prohráli 2-1. Poslední zápas hrál tedy Cheb doma proti jugoslávskému soupeři ze Zenice. Tady Cheb vedl od 43. minuty až do té 86. Cheb to ale nevzdal a v 90. minutě jim výhru vstřelil Josef Chovanec. Jak tedy skupina nakonec dopadla? Bohužel sice neskončila vítězstvím Chebu, ale třetí místo a skóre 6-6 není vůbec nic špatného a výhra nad italským Udinese by se určitě dala také počítat jako velký úspěch. Tohle ale nebyl jediný případ, kdy si Cheb zahrál nějakou evropskou soutěž. V letech 1981, 83, 86, 87, 88 a 91 si Cheb totiž ještě také zahrál Intertoto Cup. Ten v té době fungoval trochu jinak, než jsem vysvětloval v minulých videích. V letech 1961 až 1995 se totiž hrály jen skupiny a vítěz skupiny obdržel 10 až 15 tisíc švýcarských franků, což bylo v té době, když to přepočítáme na dnešek, 783 637 korun. Chebu se dokonce povedlo v roce 1981 jejich skupinu vyhrát. Každopádně na tom špatně Cheb nebyl ani v lize, ba naopak se Cheb mezi elitou držel velkou spoustu let. Proč tomu tak vlastně bylo? Neuvěřitelně skvělá práce s mladými hráči. Právě tady začaly vyrůstat budoucí fotbalové hvězdy. Josef Chovanec, Miroslav Kadlec, Pavel Kuka nebo Horst Siegel. Ano, i tito hráči, ze kterých se později stali reprezentanti, nastupovali během začátku svých kariér právě za Cheb. Tím nejzajímavějším mladým hráčem, který se v Chebu kdy objevil, ale musí bez debat být Pavel Nedvěd, který z Chebu dokonce i pochází. Zahrál si sice pouze za mládežnické mužstvo, ale to rozhodně nevadí. Cheb, který se mimochodem v roce 1990 přejmenoval na FC Union Cheb, se v první československé lize držel 13 let. V roce 1992 se ale umístil Cheb předposlední a sestoupil. Naštěstí pro ně se ale Česko a Slovensko rozhodlo rozdělit stejně rychle jako moji rodiče, když mi bylo 9 let, a tak byli v roce 1993 zase zpátky mezi elitou a skončili tento ročník jejich nejlepším ligovým umístěním v historii. A zakončili tedy sezónu 93-94 na 4. místě. Ale jak už je bohužel tak nějak zvykem u těchto videí, tak skutečně žádná pohádka netrvá věčně. V roce 1994 přišel do klubu kontroverzní podnikatel Alexander Komanický. Měl v plánu přetvořit Cheb na fotbalového obra, ale po několika měsících musel klub kvůli finančním problémům prodat. Představitelé města problémy s nájmem stadionu, klesající finanční prostředky. Klub se potýkal s problémy. V roce 1996 přišel poslední úder. FC Union Cheb skončil v konkurzu. Co je to konkurs, jsem vysvětloval už ve videu o Drnovicích, ale prostě a jednoduše konkurzní řízení je proces, kdy se řeší úpadek firmy nebo jednotlivce, který není schopen splácet své dluhy. Cílem je spravedlivě rozdělit majetek mezi věřitele a pokusit se o záchranu podniku nebo jeho likvidaci. V tomhle případě se ale záchrana nepovedla. FC Union Cheb už v roce 1997 žádnou soutěž nehrál a mužstvo bylo zrušeno. Po zániku A týmu v roce 1996 se podařilo zachovat fotbalovou tradici v Chebu aspoň díky mládežnickým týmům. V roce 1997 se klub spojil s Lokomotivou Cheb a vznikl nový subjekt – SK Cheb. O 4 roky později, v roce 2001, se klub přejmenoval na FK Union Cheb 2001 a začal se opět hlásit k odkazu svého slavného předchůdce. Ačkoliv klub dnes už nenalezneme v první lize, jeho dědictví stále žije. V roce 2011 byl dokonce přejmenován na FK Hvězda Cheb, což ještě více zdůrazňovalo jeho slavnou minulost. FC Union Cheb. Ačkoliv už není v první lize, jeho příběh zůstává součástí české fotbalové historie. Byl to klub, který vychoval legendy a dal Chebu nezapomenutelný fotbalový příběh. A ten už Chebu rozhodně někdo nevezme. Tak jo, to bylo pro dnešní video všechno, vám moc a moc děkuji za zhlédnutí. Určitě dejte like, dejte odběr, napište nějaký pěkný komentář. Chtěl bych vám všem moc poděkovat za 600 odběratelů. Neuvěřitelný milník, nad kterým jsem jako nepřemýšlel upřímně až tolik, ale
wow, paráda, dělá mi to hroznou radost a jo, já doufám, že se vám toho video bude líbit. A jestli máte další nápad zase někdo, koho byste chtěli slyšet dál, jaký tým nebo jaký příběh, určitě nebojte se napsat do komentářů. Ale jo, to bude skutečně všechno pro dnešní video. Ještě jednou vám děkuji za zhlédnutí a vidíme se u dalšího videa. Čau.